že asi čas naděšel, takže vás vítám všechny na přednášce, která se bude zabývat více hardwarem než jenom operačním systémem Linux. Moje jméno je Pavel Píša, učím na katedře řídící techniky v ČVUT FL, kde také na mnoha různých projektech pracujeme, některých dokonce i komerčních, kdy jsme byli požádáni o to, aby veškeré výsledky naší práce byly k dispozici pod open source licencemi. No, což je docela příjemné, že i takové firmy, třeba jako Volkswagen a další, mají zájem a ví, že to, co se nedostane do mainline Linuxového jádra, tak je v podstatě pro jejich další aplikace ztracené. Takže to je jenom taková zajímavost k úvodu, že opravdu jsou firmy, ty velké firmy jsou si toho vědomé a je to docela hezké na takových projektech dělat. Na druhou stranu děláme i na projektech, které jsou zaměřené na skutečně řídící systémy, které jsou uzavřené. Stejně tak potom si procvičuji ty znalosti i při práci pro další firmy, takže třeba pro firmu Picron děláme různé motion control aplikace a různá řídící zařízení. A ta první část přednášky, kterou tady budu prezentovat, tak je zaměřená právě na problém, s kterým k nám přišli z jedné firmy, že rozmístili větší množství Raspberry Pi do průmyslové aplikace a přestávají jim postupně chodit. Tak a druhá část potom již bude zaměřená na to, když už se nám do rukou dostalo Raspberry Pi, tak protože co se nám dostane do rukou, tak vyzkoušíme, jestli by to zvládlo nějaký rozumný real-time a jestli by tím šlo třeba řídit motorek. To je taková první aplikace real-timeová, která vás vždycky napadne. Tak jsme se rozhodli, že teda zkusíme, jestli by i takový hardware, jako je Raspberry Pi, mohl řídit nějaký rozumný motor se zpětnou vazbou. Takže teď k tomu Raspberry Pi jako takovému, asi tady už mnohokrát zaznělo, že se jedná o teda jeden z nejlevnějších systémů s Linuxem, který je snadno dostupný. Byl vyvinutý právě proto, aby se používal k výuce a aby se studenti přivedli i k tomu, že kromě virtuálních světů teda si jde vyzkoušet i něco s reálným hardwarem. Základním požadavkem byla cena při jeho návrhu a proto to vedlo k několika dost zásadním kompromisům. Jinak omlouvám se, ty slajdy vznikaly relativně v rychlosti a nakonec jsem je teda napsal anglicky, ale snad vám to, nebo něčím, co se podobá angličtině. Takže snad vám to nebude vadit. Tak, teď z těch kompromisů. Byl vybraný hodně levný čip, kdy firma Broadcom byla ochotná nabídnout té organizaci kolem Raspberry Pi ten čip velmi levně. Nevýhoda té volby je, největší nevýhoda z dnešního pohledu, že ta architektura je architektura ARMv6, jak tady včera mluvil pan Tišnovský o těch architekturách, tak popisoval, co ty jednotlivé architektury přidávají. Mezi tou V6 a V7 v podstatě veliký rozdíl z hlediska instrukční sady není, jenomže je tam veliký rozdíl, co se týče výkonnosti a právě přidání plovoucí řádové čárky v té verzi 3, které je až na architektuře V7, to znamená na těch Cortexech, tak umožnilo napsat a používat ten procesor efektivně pro mnoho aplikací a pro právě práci s plovoucí řádovou čárkou a tak dále. A z tohohle důvodu se vývojáři projektu Debian rozhodli, že ten řez udělají na té nejnižší možné variantě architektury V7, která má aspoň nějaký ten základní float, tu podporu plovoucí řádové čárky, sice jen z 16 registry, ale prostě to je ten řez. Takže v okamžiku, kdy chcete použít standardní Debian ve variantě ARMHF,
která je mnohem výhodnější než ty varianty, které jsou určené pro soft float, tak tato varianta vám nebude na tom Raspberry Pi chodit, což je veliký problém z pohledu právě používání už existujících distribucí. Existuje projekt Raspbian, což je překompilovaný Debian, tak, že je tam o ten kousek ponížená právě ta architektura toho procesoru, k tomu se dostanu ještě dál. Další teda problém je, že byl vybraný obvod System on Chip, který na sobě nemá naimplementovaný integrovaný Ethernet. Ethernet je tam přidaný přes USBčko, přes převodník, což pro běžné věci až tak moc nevadí, ale ten výkon je výrazně horší a spolehlivost je teda také horší. Další rozhodnutí, které bylo způsobené tím tlakem na tu nízkou cenu, je, že na té desce není žádné úložiště, žádná fleška nebo nantka, norka, nic. Je tam pouze slot pro SD kartu nebo na těch B plus verzích micro SD kartu. Pro účely výuky je to výhodné, protože nakonec každý student si třeba může přinést vlastní SD kartu. Když se na té kartě něco zkazí, není problém ji vyměnit. A je to nakonec nejlevnější médium, co se týče kapacity v dnešní době. Takže z tohohle pohledu je to výhodné, ale v okamžiku, kdy chcete provozovat takovou destičku trochu seriózněji, tak na problém SD karty určitě narazíte. Dál je trochu problém s grafickým čipem, který tam je naintegrovaný. Jedná se o videokor, ke kterému ze začátku nebyly žádné informace, později teda se ty informace do určité míry uvolnily, takže v dnešní době existuje i projekt, který se snaží implementovat kompletně akcelerovanou grafiku bez těch binárních blobů, které tam normálně jsou potřeba na tu grafiku. Na druhou stranu, pokud vám nejde o akcelerovanou grafiku, tak můžete použít čisté vanila jádro bez nějakých úprav a také vám bude fungovat. A v user spaceu nakonec můžete mít jenom softwarový rendering a problém také nebude. Ten největší problém z dnešního pohledu, podle mě, je ta nekompatibilita s tím standardním Debianem. Kdyby ta kompatibilita byla, tak pro mnoho lidí by to bylo mnohem jednodušší, ale není. A výkon teda nízký pro ty nějaké složitější aplikace. Tyhle dva problémy největší řeší současná verze 2, která již přináší trošku výkonnější procesorové jádro a především přináší teda jádro, které je kompatibilní s tou architekturou ARMv7 a tím pádem na tom novém Raspberry Pi na té verzi 2 by mělo jít provozovat i čistý Debian. Neskoušel jsem, zatím tu verzi 2 nemám. Nevím, jestli někdo to vyzkoušel, rád si o tom popovídám. Tak. Takže vycházíme z toho, že teda je to zařízení určené pro výuku. Rozumně bylo navržené proto, aby si s ním lidi a zájemci mohli postavit nějaké domácí videoaplikace, distribuci multimédií, přehrávání filmů, dejme tomu. A podstatné je, že velmi levné. A ten poslední bod, ten je důležitý a ten vedl i a vede i mnoho jednotlivců a nakonec i firem k tomu, že používají to Raspberry Pi tam v těch aplikacích, pro které nebylo určené. Protože ten poslední bod je prostě pro mnoho lidí rozhodující. Veliká výhoda je velmi silná komunita, která zatím Raspberry Pi je, takže tím, že je natolik rozšířené a stalo se vlastně takovým určitým standardem, tak třeba i
tvůrci a vývojáři operačních systémů, seriózních real-timeových operačních systémů, jako je třeba ROTEMS, který se používá v NASA a v ESA, tak stejně musí podporovat Raspberry Pi, aby předvedli, že ten jejich systém si mohou lidi vyzkoušet i na takovémhle hardwareu. Jo, takže to je zase výhoda, že je to takový standard, na který se najde a sežene téměř všechno. Jinak pokud by vás zajímaly alternativy nějaké trošičku lepší pro řídící aplikace nebo nasazení v průmyslu, doporučuji nebo nedoporučuji uvažovat o Raspberry Pi. Jsou ty destičky dražší, ale pokud se jedná o nějakou seriózní aplikaci, kde budete chtít mít stabilní Ethernet, i když on ten na Raspberry Pi už v dnešní době je také celkem stabilní, a budete tam chtít mít průmyslové sběrnice jako CAN, budete tam chtít mít nějaký real-time časování a tak dál, tak doporučuji výkonnější desky. Existuje jich veliké množství a ta cena není o moc vyšší než to Raspberry Pi. Je to v podstatě ve stejné cenové, téměř stejné cenové kategorii. Takže jenom takových několik nápadů, na co se dívat, tak my máme zkušenosti s IMX53, což už je Cortex A8, celkem hezký procesor. Existují s nimi destičky od třeba slovenského výrobce, z německých výrobců, pokud nechcete tu desku dávat dohromady sami, těch možností je velké množství. Potom hodně se používá IMX6, což už je výkonnější procesor a zase výhoda je, že kolem i tohohle z toho procesoru nebo systému existuje velmi silná komunita, existuje velké množství různých destiček. Dokonce existují destičky, které se snaží nabízet interface hardwareový pro shieldy z Arduino, třeba i s takovýmihle procesorovými jádry. Takže určitě pro průmyslové aplikace se vyplatí podívat se někam jinam. Stejně tak třeba Texas Instruments, BeagleBone Black, pravděpodobně znáte, tak desky, tak to jsou rozumně navržené desky, zase s procesory, které dokonce na sobě mají i další výkonné jednotky, které mohou být použité jako ty malé mikrokontrolery. Nemusíte dávat dohromady nějaké Arduino s MIPSem a OpenVRT, protože můžete použít rovnou tenhle procesor a on na sobě dva ty malé mikrokontroléry v podstatě, ten čip má naintegrované a tam může běžet nějaké to real-timeové řízení. Tak. Takže proč jsme se teda k tomu Raspberry Pi dostali? Dostali jsme se k tomu přesto, že náš jeden kolega z jiné firmy měl problémy, že pro sběr dat nasadili Raspberry Pi do firem s tím, že oni jsou zvyklí pracovat s Debianem, takže tam nainstalovali klasický Raspbian, spravují ta zařízení vzdáleně přes SSH a ta zařízení sbírají nějaké údaje a posílají je do cloudu. No a čas od času u nich došlo k tomu, že nějaké to Raspberry Pi odešlo, nebo ono ve skutečnosti neodešlo a došlo k nějakému pokažení vlastně souborového systému na SD kartě. A v mnoha případech to znamenalo do té firmy dojet, opravit to tam a tím pádem se jim to prodražovalo. Druhý důvod, proč vůbec se pro aspoň mě má smysl zabývat Raspberry Pi, je proto, že je levné a mnoho lidí ho již má. Často proto, že si nejdřív představují, že s ním vyřeší třeba přehrávání videí na televizi nebo nějaké streamování, potom zjistí, že nakonec to Raspberry Pi není až tak výkonné, aby to, co od něj původně chtěli dělalo, tak jim zůstane ležet. A vlastně je to takový kousek hardwareu, se kterým si jde hrát. Takže z tohohle důvodu si myslím, že i je pro nás zajímavé předvést, co se s takovýmhle kouskem hardwareu dá dělat, když už ho studenti a lidi mají. A možná, že by se dalo použít i třeba ve výuce pro nějaké experimenty, protože je levné. Tak, jak je to s SD kartami?
a vůbec s technologiemi, které přichází v úvahu pro ukládání dat. Takže jasné, že existují rotační disky, na ty zapomeneme. Teď se podíváme na ty technologie, které jsou založené na fleškách. Dneska tady již zazněla i celá přednáška o tom, jak to s těmi flash disky je. Podstatné je si uvědomit, že existují různé technologie těch flash pamětí. Pro ty malé kapacity se používají paměti typu NOR. Ty většinou, nebo aspoň některé z nich, umožňují přímé mapování z adresního prostoru procesoru, ke kterému jsou připojené. To znamená, že z nich může teoreticky běžet i, nebo běží z nich i program. Používají se často k startování ve vestavných systémech, případně i se používají zatím k ukládání BIOSu, i když i ty norky, které se používají pro BIOS, jsou většinou už dnes připojené sériově. Dokonce existují taková řešení, která sice připojují tu NOR paměť sériově, ale umožní ji mapovat do adresního prostoru procesoru, takže může program přímo běžet z té paměti flash. Obecně, pokud se jedná o nějaký výkonnější systém, tak stejně je nutné ten obsah té paměti potom překopírovat do SD ramky, protože ten běh přímo z té paměti flash je většinou celkem pomalý, ale v těch embedded procesorech tam bývá určitá malá cache implementovaná přímo v tom řadiči té flashky a potom třeba i ty menší procesory s nějakým 1 až 3 megabajty flashky běží přímo z té flashe. Ovšem, to jsou malé kapacity a cenově se jedná o ceny třeba 10x vyšší na kapacitu nebo ještě víc, než u té druhé technologie, která je mnohem více používaná, to je technologie NAND. Bohužel tahle technologie je mnohem menší a mnohem víc náchylná k různému rušení a úniku toho náboje, který na těch plovoucích hradlech, jak byla popisovaná v té minulé přednášce, tak je. A tím pádem dochází k tomu, že se ta paměť opotřebovává těmi zápisy, dochází k změnám i v tom křemíku a časem se tam začnou objevovat chyby. Ty chyby je nutné spravovat, takže tam musí být nějaký kontrolér, který se stará o to, že při každém čtení přečte ještě nějaké paritní nebo raději nějaké další zabezpečovací informace, které umožní případně ty chyby, nějaký samoopravný kód, který umožní ty chyby opravit. Ten kontrolér, který se stará o tu opravu chyb, tak může být implementovaný čistě softwarově. Je možné si paměť NAND připojit teda přímo k procesoru a potom s ní přes ty příkazy, které podporuje přímo ten NAND chip, komunikovat, vyčítat z ní data, zapisovat do ní data. Ta data se nevyčítají tak, že bychom zadali přesnou adresu a z ní četli potom hodnotu, ale nejdřív se naposílá příkaz, že chci číst, potom se tam naposílá ze kterého bloku a pak celý ten blok se vyčte postupně, sekvenčně, bez toho, aniž bychom mohli přeskakovat na jiné adresy. Zápis je také nutné provádět po celých blocích a, co je nejhorší, mazat je potřeba po nějakých celých těch erase blocích, nějakých sektorech velkých, které mohou mít i velikost třeba megabajtů u těch větších pamětí. Takže o tohle všechno bychom se buď to museli starat softwarově, nebo některé procesory pro ty embedded aplikace na sobě přímo ten řadič mají. Ten se stará o tu kontrolu, počítání těch samoopravných kódů a komunikaci s tou pamětí, takže to je také výhodné. No, ale nejčastější média, se kterými se setkáte, ať už jsou to SSD disky nebo třeba ty SD karty, tak mají nějaký kontroler na sobě. Ten kontroler je dost často u těchto malých zařízení a u těch jaksi spotřebních relativně jednoduchý a má omezené množství svojí paměti a inteligence, takže od něj nelze čekat zázraky.
Dál existují teda ty technologie NAND, které do každé buňky ukládají jeden bit, to znamená dvě úrovně. V okamžiku, kdy už chceme uložit dva bity, tak musíme rozlišovat čtyři úrovně napětí, nabití toho náboje, aby jsme z toho dekodovali tu informaci. Když jsou to ty triple level, tak už tam budeme mít 8 úrovní a pokud se nám při čtení stane, že přečteme to napětí někde na hranici nebo postupně během nějakého vybití toho náboje dojde k tomu, že vlastně budeme číst o úroveň vedle, tak přečteme hodnotu špatnou. No a teď jak je to s cenami? Pokud bychom chtěli mít trošku jistotu a používat ty jednoúrovňové, jednobitové paměti NAND, tak jsem se díval, jak to vypadá pro to průmyslové nasazení a taková 4 GB SD karta, která garantuje, že bude nějaké roky fungovat a že bude pracovat i třeba v teplotě plus 85 stupňů, tak stojí víc jak 1000 korun. Při 16 GB už jsme někde na 3500. Když půjdeme do těch pamětí, které jsou stále ještě pro průmyslové nasazení, ale využívají tu vícebitovou technologii, tak se třeba u 16 GB dostaneme někam na 900 korun. Ovšem každý, kdo se dívá pouze na cenu, sáhne potom po klasické spotřební kvalitě, kdy tu stejnou kapacitu dostane za 200 korun, případně 64 GB třeba za 900 korun. Takže i tohle se stalo té firmě, která nasazovala Raspberry Pi do průmyslu. No a výsledek je, že takováhle SD karta má minimum těch rezervních bloků, které je možné použít v případě, že už některé ty bloky se opotřebují. Ten jeden blok může být v rámci toho erase bloku nebo sektoru smazaný a přepsaný maximálně 1000x v mnoha případech. Ono díky tomu, že často máte tu kapacitu velmi velkou, tak zase tím, že nemůžete těch dat nahrát v jednu chvíli tolik, tak se ta zátěž rozumně, jakž takž rozumně teda rozprostřena celou tu kapacitu té paměti, ale no, výrobci s tím minimálně počítají, že těch přepisů neuděláte tolik, protože ta kapacita je velká. Ovšem v okamžiku, kdy použijete tu paměť jako root file, pro root file systém nějakého Linuxu, tak v tomhle okamžiku se při každém nastartování toho systému a každém logování nějakých událostí bude měnit. A bude se měnit toho hrozně málo, budou to malé soubory, pár z malých souborů. Jenže ta paměť stejně pracuje na základě těch relativně velkých bloků a při mazání na základě velikých erase bloků, takže i ta relativně na množství dat malá zátěž povede k relativně rychlému opotřebení té paměti, i když se rozloží na ty jednotlivé erase bloky a tak dále. Zároveň teda ty výrobci počítají skutečně s tím, že ty paměti jsou především určené pro nějaké spotřební zařízení, jako videokameru, foťák, kde se nahrávají relativně velké soubory, nahrajete je tam jednou, pak si je možná jednou, dvakrát přehrajete, jednou třeba na zkoušku, po druhé potom přímo do počítače, potom v podstatě tu paměť smažete a začnete s tím foťákem třeba fotit na novo. V okamžiku, kdy ovšem nepoužíváte tu SD kartu v tomhle režimu, se kterou ten výrobce počítá, tak máte do určité míry smůlu. V mnoha případech je ještě i ten systém řízení opotřebení a rozložení té zátěže přímo stavěný na to, že nad tím médiem bude nakonfigurovaný systém FAT. Jo. V okamžiku, kdy tam chcete mít root file systém nějakého Unixu, tak tam nebudete pravděpodobně chtít mít FATku. Výsledek je, že zase to nebude té kartě dělat dobře.
Slyšel jsem i pověsti o tom, že opravdu ty výrobci u těch hodně velkých kapacit počítají s tím, že ta data se budou číst jen několikrát. No, že skutečně se jedná o to, že se tam nahrají fotky, pak se několikrát přečtou, a protože i při tom vyčítání dochází k nějakým rušivým vlivům na ty jednotlivé buňky, tak v podstatě ani nepočítají s tím, že by tam ta data zůstala. No, tak s tím už se moc udělat nedá, jedině volit SD karty menší kapacity anebo kupovat teda potom ty kvalitní. Ale s tím přepisováním se dá udělat celkem hodně. Takže se podíváme na to, jakým způsobem se dá ochránit ta SD karta proti tomu, aby ten počet přepisů nenarůstal příliš rychle. Takže určitě můžete použít volby při montování toho rootfile systému NoAtime, NoDirTime, RelaTime a tak dál, kterými zařídíte, aby alespoň při čtení se neukládala informace, kdy naposled ten daný adresář, případně soubor byl čtený, protože to je vysloveně cesta, jak těch malých změn, které tu SD kartu ničí, vlastně vyvolat mnoho. Dál potom je možné nastavit jiný plánováč těch operací zápisu, který také bude lépe zhlukovat ty operace. Je možné nastavit i nějakou delší dobu, po které budou ta data přesouvána z RAM na ten disk, na to blokové zařízení, takže to je tady třeba ten parametr commit 300, nějakých 300 sekund třeba pro X4. Na druhou stranu, když ty parametry takhle nastavíte, tak potom se může stát, že když vám se přeruší napájení v té době, tak teda ta poslední data tam nebudou uložena. Případně může i dojít k nějakému poškození, ale spíš by nemělo, ta X4 by se měla pomocí žurnálu o to postarat. Že bude ten systém konzistentní, ale něco se nám ztratí. Můžeme i nastavovat paměťový subsystém Linuxového jádra, kde zase můžeme využít nějaké nastavení Dirty Byte, Stream a tak dál. Dál, co můžeme ovlivnit, je zvolit rozumný souborový systém. V dobách, kdy se používaly ty paměti NAND připojené, nebo případně NOR připojené přímo k procesorovému jádru, tak ten operační systém viděl i přímo do té alokace těch bloků a do toho řízení toho opotřebení. Takže pro ty NORky třeba existoval souborový systém FFS2, který byl na ty vlastnosti těch NAND úložišť nebo NOR úložišť optimalizovaný a chodil relativně dobře. Pro větší kapacity FFS2 moc dobře nefunguje, protože potřebuje hodně paměti a na začátek musí si vlastně vybudovat nějaký index do celého toho zařízení, takže to trvá relativně dlouho. Byly snahy vytvořit nějaké nové souborové systémy, třeba jako LogFS, existuje UBI a UBIFS a nějaká transakční vrstva, která se stará o taková úložiště nad těmi NAND pamětmi. Jenže v dnešní době většina těch médií vám neumožňuje zjistit, co se vlastně na tom médiu s těmi bloky děje, protože vy k tomu máte přístup jenom přes ten interface, který vám dodává výrobce toho média. A ten tam má nějaký svůj vnitřní kontrolér. Takže za těchto podmínek je asi rozumným kompromisem třeba F2FS od Samsungu, které se snaží ty operace provádět na té abstraktní úrovni těch bloků, které dostává ten operační systém od toho média tak, aby to médium pokud možno potřebovával méně. Možná BTRFS se svým systémem copy on write, to znamená při přepisu se vlastně zapisují data někam nově a jenom se přestavují ukazatele, může být lepší než klasický X4 s žurnálem. Další možnost je pokusit se používat třeba systémd a stateless nastavení, kdyby jsme root file systém mohli nechat ve stavu read only a
ten systém by i tak mohl běžet a po startu se správně nastavit a propojit se světem. No a další možnost je nechat distribuci nezměněnou, nechat tam ten souborový systém, který tam je, a říci, že ho necháme jenom namontovaný v režimu read-only a veškerá data, která si ten systém bude chtít ve svém nastavení měnit, případně nějaké ty logovací soubory a další informace, ukládat jenom do RAM disku, který nám překryje ten vlastní read-only souborový systém, který máme ve spod. V mnoha případech je to rozumné řešení, dokonce i to může do určité míry pomoct při nějakých bezpečnostních problémech, protože v okamžiku, kdy ten systém rebootujeme, tak vlastně máme velkou jistotu v tom, že to, co se tam stalo špatně, zmizí, že tam ty modifikace skutečně nebudou. Na druhou stranu, pokud máme aplikaci, která nějaká data přece jenom potřebuje uchovat i přes ty jednotlivé rebooty, tak si tam můžeme nastavit nějakou menší oblast, kde tam ta persistentní data budeme ukládat. A tohle je volba, kterou jsme pro tenhle případ navrhli a je to řešení, se kterým máme celkem dlouhodobé zkušenosti i třeba ve škole. Protože takovýmhle způsobem je možné řešit třeba distribuci a zavádění operačního systému v laboratořích. Kdy máme jenom jeden export, NFS export, nějaké čisté distribuce, která nikdy na žádném počítači neběžela, všechny stanice k ní mají přístup pouze v read-only režimu, namontují si, nabutují si, teda natáhnou si jádro třeba přes TFTP, namontují si root file systém přes NFS a nad tím vytvoří v RAM disku overlay a můžete na té stanici pracovat s tím, že většinou uživatelská konta se namontují jako další NFS svazek, takže uživatelé o tom v podstatě neví, že ten root file systém je takto překrytý, no a jejich data přes reboot zůstanou zachovaná a ten systém se vždy nakonfiguruje znovu při startu. Takže to je řešení, které již asi 10 let používáme v našich laboratořích na škole, tím, že ta integrace taková, která je nejtěsnější s tím systémem, je přímo zajistit to vytvoření toho overlaye dřív, než se startuje init proces vlastně té distribuce. Takže to překrytí zajistíme ještě v té době, kdy běží initial RAM disk, to znamená nějaká část kód, který je, nebo skript, který je připravený a zavedený ještě do paměti s nějakým tím bootloaderem, který natáhl jádro, tak natáhne i obsah toho počátečního RAM disku. Jádro potom, když převezme kontrolu nad hardwarem, tak si z téhle oblasti paměti vlastně vytvoří ten počáteční souborový systém. V něm jsou nějaké příkazy, které se starají o nahrání těch modulů, které jsou potřeba k tomu, aby se potom připojil ten skutečný souborový systém, na kterém je už nainstalovaná ta distribuce. A tam je možné přidat do těch skriptů právě to vyhledání a přestavení toho root file systému na to, aby byl překrytý tím RAM diskem. Tohle řešení jsem tady prezentoval v roce 2011. Případně, když si tuto přednášku stáhnete, tak jsou v ní aktivní linky. Takže přednáška, já nevím, možná vám můžu ukázat, kdyby někdo mě chtěl sledovat a rovnou si to stahovat, tak na cmp.cmp.cz. Je přednáška k dispozici, trošku to zvětším.
Jo, nezvětším. Aha. Tak to je trošku chyba. Tak já to udělám takhle. Jo. Jo. Jo, okay, tadyhle. Takže tadyhle, pokud by někdo chtěl sledovat ty slajdy přímo online, tak si tady můžete stáhnout je z této adresy. Tak. Tak, další dokumentaci k tomu systému sepsal náš administrátor Aleš Kapica. Najdete tam mnoho informací o virtualizaci, správě systému, tak jak se u nás na katedře provozuje. No, ale tohle řešení je relativně složité. Říkám relativně, není to tak moc. Na druhou stranu existuje mnohem jednodušší řešení a řešení, které je použitelné i na Raspberry Pi, protože na Raspberry Pi defaultně se bootuje bez RAM disku, takže tam nemáme tu možnost upravit ten init RAM FS, nebo ten počáteční kód, který je teda v tom RAM disku tak, aby nám nastavil ten overlay. Takže první, co běží v uživatelském prostoru po startu systému, tak je právě ten program SBIN init. No a není nic jednoduššího, než na příkazové řádce jádra specifikovat, že místo toho, aby nastartoval ten původní distribuční SBIN init, takže nám nastartuje nějaký SBIN init overlay a v něm se postaráme o překrytí toho root file systému RAM diskem a potom spustíme ten původní init a ta distribuce to v podstatě nepozná. Tady je trošku popsaný ten boot proces na Raspberry Pi. Je to relativně složitý proces, protože původně vlastně ten ARM na tom Raspberry Pi je jenom koprocesor, který má sloužit v podstatě k připojení třeba internetu, ale ten hlavní výkonný procesor je tam právě ten grafický procesor, což je ta hlavní část, kvůli které byl ten čip původně navrhovaný. Takže ten startovací proces je takový, že nejdřív startuje ten videocore z nějaké ROMky, která je přímo na tom čipu. Tady je informace, jak si natáhnout další blok startovacího kódu z FAT file systému na SD kartě. To je také důvod, proč tam musíme mít ten jeden partition FATky, aby ten videocore byl schopný si stáhnout teda nějaký ten startup kód, ten si potom natahuje další úrovně toho zavaděče a nakonec ten zavaděč zpracovává soubor config.txt, který tam najdete a ten mimo jiné specifikuje, jaké jádro se má použít a zároveň v souboru command line, já ho tady nemám, to budu mít dál, je specifikované, jaké parametry má předat tomu jádru. Až teprve, když to jádro je pomocí toho videokoru natažené do paměti RAM, tak v tom okamžiku dojde k tomu, že videokor spustí ten ARM procesor, ten spustí to jádro a jádro podle nějakých parametrů, které mu ten videokor předal v paměti na adrese 100 hexa, tak ví, jak velká je paměť a případně, co dalšího má dělat a jaké jsou tam ty nastavené parametry. Tady je trošku podrobněji ten konkrétní start toho Linuxu, ten je už je u Linuxového jádra standardizovaný, daný specifikací a dokumentací, kterou najdete v Documentation ARM Booting v Linux, ve zdrojových kódech Linuxového jádra. Podstatné je teda, že v tom registru R1 případně je definované, na jakém zařízení se v danou chvíli bootuje. V registru R2 je fyzická adresa na tu strukturu ATAX, což je ta struktura, do které se mimo jiné dostane i ta příkazová řádka. No a tu teda můžeme modifikovat, protože tu si načítá ten zavaděč ze souboru, tady jsem to měl někde napsané, teď to tam nevidím, command line, mělo by to tady být někde.
V každém případě můžeme ten soubor, ze kterého se ty parametry načítají, aha, tady to mám chybu, teda tam nemá být tu config.txt, ale tu command line nebo parameters.txt, dostanu se k tomu dál. Tak můžeme přidat na konec té příkazové řádky jádra tady ten příkaz, jak chceme nastartovat init. Jinak, když třeba zjistíte, že vám nestartuje distribuce, tak kdo z vás ví, jak pomocí tohohle vyřešit start počítače a dostat se na root, pokud nemáte zamaskovaný nebo nějakým způsobem binbash. Jako, takže to je v podstatě totéž, tím si můžete zaexperimentovat. Nejdřív si tam dáte binbash, zkusíte si, jak to chodí, a potom musíte, když spouštíte ten init, tak ho musíte spustit nikoli v tím, že ho spustíte forkem, ale musíte ho spustit execem, aby ten originální init dostal číslo procesu 1, protože na to on čeká. No a teď, jaké máme k dispozici technologie, kterými můžeme ten původní read-only file systém překrýt? Takže můžeme použít buď to UnionFS, což byl první z těch file systémů, který toto umožňoval poskládat dohromady, nasendvičovat těch souborových systémů víc. Potom další je AUFS, který toho zvládá mnohem víc, ale je napsaný takovým způsobem, že je dost nepravděpodobné, že se někdy dostane do hlavního zdrojového stromu Linuxového jádra, a v dnešní době se do hlavního vývojového stromu od verze 3.18 dostalo řešení, které se jmenuje Overlay FS, nyní už jenom Overlay, od Mikloše Šeredyho, což je relativně čistě napsané řešení, které je ale minimalistické, takže zase některé věci v něm chybí. Například v současné době nejde použít pro překrytí toho read-only NFS exportu tím RAMdiskem, aspoň za normálních okolností, bezpečování jádra. No, takže protože není jasný výherce, tak jsme se rozhodli podporovat všechny tyhle systémy, a teď si tady projdeme, jakým způsobem vypadá ten skript Sybin init overlay. Kdo z vás o něj má zájem, tak tam najdete odkaz, kde si ho můžete stáhnout. Může se vám hodit i na vašich počítačích. Na druhou stranu za žádné chyby způsobené tímto skriptem neručím, takže to tady říkám rovnou, ale zkoušel jsem to, dokonce ho i teď v některých laboratořích na jiné katedře, kde nemají tu infrastrukturu takhle dopracovanou, co se týče toho initial RAM disku, tak ho používají normálně na distribucích Ubuntu k tomu, aby nabutovali ze společného svazku a ty změny se ukládaly jen lokálně. Takže je to celkem obecný koncept. První, co ten skript dělá, tak se snaží najít, který z těch modulů, který by mohl zařídit tohle sandvičování, je k dispozici. Jo, slyšeli jste tady přednášku o Dockeru, tak v podstatě to je něco podobného, akorát, že je to napsané vlastní a maličké. Takže je to vlastní řešení, které si najde ten modul, tady je označený XCAM, zkouší nejdřív AUFS, pak overlay FS, nakonec Union FS, a když se mu to teda povede, tak ví, že ta daná technologie je podporovaná. Nejdřív sleduje, jestli ten file systém už je přítomný v proc file systém, když ne, zkusí nahrávat ty moduly. Je to vyřešené tak, že na příkazové řádce také můžeme natvrdo specifikovat, že chceme najet v tom režimu overlay a zvolit si jednu z těch technologií. No a potom ten skript už pokračuje tím, že si na adresář, což je jediná věc, kterou musíme modifikovat na tom root file systému, kromě toho, že tam přidáme ten skript, musíme tam vytvořit prázdný adresář overlay. Do něj si namontuje ten skript TMPFS file system, to znamená souborový systém, který ukládá data jen do paměti RAM, který nemá žádný backing store, žádný disk, kam by se ta data ukládala. Na něm si nadělá adresáře, které potřebuje na to žonglování s těmi souborovými systémy. Ještě pro jistotu přemontujeme, přebindujeme ten vlastní root
na raw base, aby jsme se mohli k těm datům toho původního file systému dostat, až nabutujeme do toho systému překrytého. No a dál namontujeme už ten překryvný file systém do adresáře. Já ty adresáře, protože ten skript je obecný, tak je vlastně pomenovávám vždycky proměnou, která v sobě obsahuje standardně to jméno tohodlen z toho předpřipraveného prázdného adresáře. Jo? Takže tady máte ta jména a ta se dál v tom skriptu budou vyskytovat. Takže první, co uděláme, namontujeme si další souborový systém, který je jenom dočasný na, to, na tu větev, kde budeme mít ta read-write data, to znamená, kam se budou zapisovat ty změny. A potom dál potřebujeme vytvořit ten překryvný souborový systém. V případě AUFS je to jednoduché. Řekneme, že tam bude na vrchu, se ty zápisy budou propadat i v režimu read-write do toho dočasného si souborového systému a pod tím bude ten náš původní root, který bude v režimu read-only. Specifikujeme typ AUFS, tohle je jenom jméno, jakékoliv, tam si můžeme vymyslet, co chceme, a namontujeme to na ten adresář, na ten mount point combined. A tím máme připravený ten složený souborový systém. Pro overlay, ten, který je v současné době v jádře, je to trošku složitější, musíme si vytvořit jeden adresář pro data a druhý pro jeho dočasné pracovní soubory, protože on vždy nejdřív ten soubor vytváří v tomhle tom dočasném adresáři a potom ho atomicky přesouvá do toho adresáře data v některých případech. Takže proto jsou potřeba ty adresáře dva a tím pádem potom to namontování znamená, že musíme říct, kde je ten adresář s těmi daty, která budou, nebo kam se budou zapisovat změny, kde je ten jeho pracovní adresář a kde je ten bázový adresář, který bude použitý jen v read-only režimu, což je ten náš původní root, na které my ještě v tuhle chvíli běžíme. No a říkáme, že se bude jmenovat ten mounter overlay a bude to zase namontované na ten adresář combined. Jo? Takže tady nám pod tím vyrostou ty jednotlivé souborové systémy. No a teď tady musíme trochu zažonglovat s těmi jednotlivými mount pointy, aby jsme se ocitli na tom, v tom adresáři overlay combined, a byl naším rootem našeho file systému pro ten init proces. Takže nejdřív se tady přeposouvají ty jednotlivé mount pointy zase do toho stejného adresáře v tom překryvném systému nebo v tom systému vytvořeném jako sandwich, aby jsme se k těm souborům mohli i dostat a k těm mount pointům. Takže to je tady ta první část, aby jsme to mohli zpracovat a spravovat dál. Potom přejdeme do toho adresáře kombinovaného a provedeme pivot root, čili tím přehodíme ten root za to, kde v danou chvíli jsme, či odložíme si ten náš root do tohodle adresáře a naším rootem se stane ten overlay combined. Jsou tady nějaké drobné potíže, že se to trošku liší mezi různými verzemi jádra, takže je tady doporučené stát skutečně v tom adresáři, který se takhle prohazuje a potom ještě províc change root a zase s tím, že vlastně stojíme v tom stejném adresáři. A pak už spouštíme ten sbin init a ten už běží v tom námi vytvořeném novém rootu, kde už jsou zkombinované na vršku pro ty změny ten souborový systém v rámce a pod tím ten read-only disk. No a to je v podstatě všechno. K tomu, aby se to nastavení lépe zpracovalo a aby to měli ti naši zákazníci, kteří o to měli zájem, jednodušší, tak je napsaná utilitka overlay.ctl, kdy můžeme se zeptat na aktuální stav, tam nám řekne, jestli v danou chvíli je aktivní nebo není aktivní tenhle ten overlay systém
a jaké je jeho nastavení pro budoucí boot. Potom příkazem disable je možné si nastavit, že při příštím bootu se bude bootovat normálně read-write, ta distribuce tak, jak je zvyklá. Příkazem enable, ať jsme nabootovali jedním nebo druhým stylem, tak dojde k tomu, že se zase povolí ten overlay. Dál potom tady máme k dispozici příkaz lock a unlock, které nám umožní ten bázový souborový systém, který najdeme po tom přeházení těch adresářů v adresáři overlay row base, tak nám ho umožní namontovat v read-write režimu. Pak můžeme například provést shru do tohohle z toho původního rootového file systému a dokonce i v něm můžeme třeba pustit nějaký update. Případně AUFS chová relativně rozumně, když mu v tom spodním read-only file systému něco měníme, v případě overlay file systému se to rozumně nechová. Ale minimálně se zdá, že jádro teda na to nepadá, ale má to nějaké potíže. No a potom můžeme zase zamknout ten původní root. V každém případě, teda pokud chceme dělat nějaké masivnější úpravy, tak je rozumné si přepnout na ten read-write režim, to znamená vypnout ten overlay, přebootovat, provést upgrade distribuce a potom třeba přebootovat zpátky. I když druhá možnost by byla třeba upgradeovat tu distribuci jenom v tom overlayi a potom udělat nějaký mechanismus, jak se přesunou ty změny z toho RAM disku do toho spodního file systému. Takže možnosti vývoje tam ještě jsou. Určitě nějaké. No a aby to bylo pro lidi, kteří chtějí nainstalovat tohle řešení na Raspberry Pi ještě jednodušší, tak je tam v tom skriptu i přímo příkaz, který vám umožní nainstalovat, to znamená, najde si ten soubor cmdline a zmodifikuje ho tak, aby ten overlay začal fungovat a uninstall ho umí zase zpátky zrušit. Teď jenom takových pár poznámek. Ten overlay v tuto chvíli vytvoří soubor na rootu disku, který se jmenuje fastboot, tím vlastně vyblokuje kontrolu disku, protože ta kontrola disku, která je dodaná z distribucí, tak je většinou dost zmatená z toho, co vlastně to za ten root file systém se jí tam objevilo. Takže to je dobré tímhle s tím vyblokovat. A druhá věc, která je specifická pro Raspberry Pi, je, že ten první partition, ve kterém je FATKA, je namontovaný by default read-write. Jo? Standardně distribuční, aspoň teda, když jsem já vzal ten distribuční image Raspbianu, tak byl namontovaný read-write. A to si myslím teda, že je další věc, která může hodně škodit, protože při každém bootu si tam jádro označí, že ten souborový systém není čistý, při vypínání zase by to měl změnit zpátky. Takže i jenom ty změny na té fatce, které jsou jenom kvůli tomu, i když se do ní nezapisuje, jenom kvůli tomu, že se připojila, odpojila, tak přispívají k tomu opotřebení té NAND paměti na té SD kartě. No a takže potom ovšem, když tuhle úpravu uděláte, tak když chcete třeba updateovat bootloader pomocí distribuce, tak musíte předtím přepnout ten disk do režimu read-write i tu partitionu první. Tak. A já bych vám tady možná ukázal, jestli bude všechno fungovat tak, jak má. Takže teď jsem tady na Raspberry Pi. Můžu se podívat, status, tak. Jo, vidíme, že nám říká, že je v tuhle chvíli aktivní a že pro příští boot bude také aktivní. Když se podíváme do mount, tak tady uvidíme, že je tady pár věcí navíc, které nejsou tak obvyklé. Podstatné je, že bychom tady někde měli najít, kde to mám? Dev root je v tuhle tu chvíli to, co byl původní root, je v danou chvíli namontovaný na tom rowbase. A teď konstantně někde musí být overlay file system. Overlay.
namontovaný na, jako root file systém, je složený z těch částí, které jsem popisoval, a distribuce spokojeně funguje. Můžeme se podívat, co ta distribuce vlastně zmodifikovala při tom startu. Ono toho zase není tak moc. Takže overlay, rv data, tady budeme mít ty dvě větve, takže nás zajímá data, a když se podíváme, co tady je, tak tadyhle budou ty soubory, když tam dám find, které skutečně distribuce modifikovala. Jo, zase jich není tak moc. Ale můžeme třeba v tuhle chvíli si zkusit nainstalovat nějaký balík a víme, že nám to žádným způsobem nerozbije ten systém, který máme pod tím, protože veškeré ty instalace a modifikace se nachází jenom v té části těch dat v té paměti. Dál tady máme ještě takovou věc, že tady máme namontovaný v adresáři mnt persistent, ta data pro to persistentní úložiště té aplikace, a na to je tady vyrobený skript jednoduchý, který se stará o to montování, nenacháváme to na distribuci, ale je tam skript, který zkontroluje, že ten file systém je opravdu v pořádku, nezasekne se na tom, pokud ten persistentní file systém či ten další partition v pořádku není, a pokud je na něm něco opravdu špatně a nejde to opravit, tak ho smaže, protože i to je lepší pro tu firmu, která spravuje ta zařízení někde po těch továrních halách, než tam muset je. Takže oni to řeší potom tímhle s tím způsobem. No a tohle řešení si můžete zcela stáhnout. Snažil jsem se ho i trochu zdokumentovat, takže se nachází na GitHubu v tomhle s tom adresáři. Tak, další věc je, standardní bootování jsme si popsali, je relativně natvrdo, není možné žádným způsobem zadávat, třeba když tam máme víc jader, které jádro chceme pustit, není možné ty parametry modifikovat během toho boot procesu, je to natvrdo nastavené v těch souborech, které se čtou z toho FAT file systému. Ale to se nám v mnoha případech nelíbí, takže takovým standardním zavaděčem, který se používá v embedded aplikacích, je U-boot. A tím máme, když ho nám poběží U-boot na Raspberry Pi, tak to bude o mnoho lepší. Existuje verze, na které pracoval Stephen Warren, která tu podporu Raspberry Pi přidává. V současné době je již i ta podpora v mainlineu U-bootu. Ale já jsem ji neskoušel, pracoval jsem s touhle s tou verzí. Výhoda je, že tato verze podporuje i detekci těch USB zařízení, a nejenom, že je schopná třeba nahrát jádro z USB flešky, z klíčku, tak je schopná i ho natáhnout přes PXE, případně přes DHCP si zjistit adresu a přes TFTP si natáhnout jádro. Takže takovéhle řešení je zase z pohledu vývojáře výhodnější. Umožňuje i třeba to řešení, když se ten systém hodně testuje, abyste si nastavili, že jádro, které kompilujete, se stahuje z síťového disku, někde z vaší stanice, kde děláte ten vývoj, root file systém můžete mít také u sebe. No a jak vypadá ten boot toho jádra? Na Raspberry Pi původně to jádro teda dostávalo jenom nějakou tu strukturu ATAX, ve které je informace o té příkazové řádce, o délce paměti a tak dál, ale není tam pořádně popis té konkrétní desky, na které vlastně to jádro bootuje. V dnešní době je snaha se zbavit toho kódu specifického pro jednotlivé desky ze zdrojových kódů jádra Linuxu, a k tomu, aby k tomuhle zbavení mohlo dojít, tak je potřeba přidat nějaký podpis, aby si to jádro mohlo vyhledat, co vlastně na té konkrétní desce je.
Pokud se jedná o třeba PCI a USB sběrnice, tak tyto sběrnice podporují nějaký mechanismus plug and play a enumerací, kterým je možné zjistit, co tam je připojené. Ale ty základní periferie, které jsou přímo naintegrované k tomu čipu, tak často jsou naintegrované bez toho, aniž by k ním někde ta servisní informace v tom křemíku existovala. A to se řeší takovým způsobem, že se používá Flattened Device Tree, což je struktura původně vznikla pro systémy založené na Sparku a na PowerPC, ale v dnešní době se používá i na ARMech a i oficiální jádro od organizace Raspberry Pi postupně na tenhle mechanismus přichází, protože kromě toho, že umožňuje stejné jádro nabutovat na všech těch verzích Raspberry Pi, které jsou k dispozici, tak zároveň umožňuje potom runtime třeba i přidat popis nějakého overlaye, nějaké další destičky, která je připojená a potřebuje nějaké specifické nastavení periferií. Takže původní zavaděč to neumožňoval, ten ubootový by nám tuhle podporu přidal, v dnešní době ovšem ji už podporuje i ten původní zavaděč od Raspberry Pi. No ale stále tady zůstává teda ta výhoda, že můžeme bootovat ze sítě z USBčka a můžeme si vybírat. Tady je takový zkrácený popis, jakým způsobem si zkompilovat ten uboot. Připravil jsem v tom svém repozitáři i skript, který to udělá rovnou za vás. V podstatě asi nejdůležitější věc je nastavení správného cross-kompilátoru a s tím je trochu problém, protože pokud si stáhnete standardní cross-kompilátor pro Debian, ARM, Linux, GNU, ABI, HF, či cross-kompilátor, který vám z vašeho počítače bude kompilovat na Raspberry Pi, tak narazíte, protože sice jádro zkompilujete, ten uboot asi taky zkompilujete, ale aplikace neskompilujete, protože defaultní volba je pro tu architekturu V7 a zároveň knihovny, které s tímhle kompilátorem jsou dodané v té binární podobě, jsou natvrdo na tu architekturu V7, takže se to použít nedá. Takže my jsme si vytvořili vlastní cross-kompilátor, zkompilovali jsme si zdrojáky gnusíčka, případně můžete použít nějaký systém pro přípravu distribucí a cross-kompilátoru, buildroot a tak podobně. Tak, zároveň ještě přidává tahle verze ubootu jednu zajímavou věc a to je Xlinux boot menu, což je nějaké menu, které je definované pro bootování přes PXE i z disku i ve standardních distribucích. A když my nahradíme, teda, aby se nám místo jádra zaváděl ten uboot, tak nahradím v config TXT, že jako jádro se bude zavádět uboot, tak ten uboot se nahraje, stáhne si konfiguraci, kterou hledá na všech možných zařízeních v adresáři xlinux.conf, no a tam už potom můžeme mít napsané, jak mají vypadat ty jednotlivé položky, co vlastně chceme spustit. Zároveň se můžeme také při tom bootu dostat do příkazové řádky ubootu, kde si můžeme vytisknout aktuální nastavení, uložit nastavení, nastavovat hodnoty, nahrát třeba jádro, nabootovat boot, případně sysboot přejít do toho režimu těch menu. Jo? Ta příkazová řádka ubootu nám umožňuje třeba takovýmto způsobem nahrát textový soubor, takhle se podívat, co v tomto místě v paměti, kam jsme si ho nahráli, je, nastavit třeba proměnou, jak má vypadat řádka předaná jádru, natáhnout jádro z té SD karty a třeba spustit bootování. Takže tam máme takovéhle možnosti, ale je to relativně nekomfortní a musíme to nastavovat v tom konfiguračním souboru toho ubootu. Naopak, pokud použijeme ten Xlinux, tak v případě Xlinuxu můžeme mít standardní menu, které vypadá velmi podobně, jako co jste zvyklí třeba na GRUB. Jo. Tady pozor, něco je vynecháno, když jsou tady tři tečky, protože tam musí být ta celá původní řádka a zároveň je to teda zalámané navíc řádek, i když v tom menu bych to musel mít napsané na jednom řádku. Je tady zase timeout, co je default, jak se bude to menu jmenovat a potom tady můžu mít několik položek pro různá jádra, která chci zavádět.
A já to předvedu rovnou. Takže tady se pokusím připojit na sériový port. Takže minicom USB 6. Tak. Takže tadyhle jsme připojeni na to Raspberry Pi přes sériový port a já mu teď dám reboot. No a po tom rebootu uvidíme ten prompt toho ubootu. Takže takhle bych se mohl, když zmášu Enter, tak se dostanu do toho promptu ubootu, mohu si tady nastavovat ty různé věci, mohu se podívat, printenv, co tam je vlastně nastavené. Je tam naskriptovaného toho relativně hodně, protože tam je právě ta logika, která se zkouší nejdřív načíst tu informaci ze SecureDigitalu, pak z USBčka, potom ze sítě. Nechám pokračovat ten boot, nebo dám reset, dám to znovu. Tak, pokud nevyužiju timeout, tak mi naskočí menu, kde si už můžu volit tu kombinaci jádra, které chci použít a já si tady v tuhle chvíli zvolím jádro, které sice je nahrané na SD kartě, ale root file systém si vezme z mého počítače a udělá nad ním ještě ten overlay. Takže to bude varianta, nebo možná krátký start s busyboxem ještě předvedu. Když si udělám vlastní kustomizovaný build distribuce, tak teď startuji jenom do čistého busyboxu a zjistíte, nezjistíte, protože jsem zapomněl exportovat, takže to nebude chodit. Takže musím nabídnout mu NFS exporty. A budu mu chtít nabídnout tenhle a tenhle. Tak. A uvidíme, jestli se z tohoto jádro vzpamatuje. No, zdá se, že se z toho nespamatovává. No, tak výhoda je, že můžeme takhle sebrat napájení a ono se z toho vzpamatuje. Tak. Jinak stačí taky poslat break znak přes terminál a potom Bčko. Ale... Takže chtěl jsem 4, busybox a doufám, že teď už to mám nastavené správně. Ne? Tak ne. Aha, já to spustil špatně, aha, já to jsem spustil jako root. To bude asi ta chyba. Takže server, nfs, rpi2. Rozbijám, tak. Chytne se. Oni tam nějaké timeouty jsou. Nastavení, jo. Jo, vidíte, a už mi najela příkazová řádka, vidíte, že celý start distribuce v uvozovkách byly tady ty 4 řádky, kdy na místo distribučního bin init nabíhal bin init busyboxu. A běží v tuhle chvíli ten systém z exportu na mém disku. Já si pustím kompletní Raspbian, ale pustím si ho zase v tomhle režimu ze svého disku. Takže tím jsme se dostali k tomu, jak si udělat root file systém a bohužel se zdá, že asi k real-timeu se nedostaneme. Takže zkusím tohle a... No, to ale teďkonc bude zakončení, takže já můžu pokračovat jedině potom, po konci. A to mě asi vyženou, takže asi máme smůlu. Jako. Takže se omlouvám, snažil jsem se připravit toho, aby to bylo trošku zajímavější. A nevím, kolik mám? 0. 5 minut, no tak to asi na to, abych předvedl všechno další, co mám připravené. Tohle mi připadalo, že je pro vás asi nejzajímavější, že to můžete okamžitě sami použít, jo? Tyhle ty informace, které jsem tady předváděl, pokud si s takovýmhle Raspberry Pi hrajete, no potom dál jsem tady teda vzal nějaké, přinesl nějaké informace k tomu, co se dá z Raspberry Pi vymačkat, co se týče real-timeu.
a ty možnosti jsou celkem zajímavé. Já to teda jenom v rychlosti projdu. K Linuxovému jádru existují patche pro fully preemptive kernel. Ty umožňují vlastně předělat to, co původně byly spinlocky, které měly chránit v případě SMP, vlastně to, aby víc paralelně běžících instancí systému na několika jádrech udrželi konzistenci mezi svými daty, ale nikoli k tomu, aby víc vláken mohlo paralelně k těm datům přistupovat, protože na tom daném procesoru vždy běželo jen to jedno vlákno. Tak předělat tyhle spinlocky na to, že se z nich stanou real-time mutexy. To znamená vlastně nabídnout jádru, které původně nebylo preemptivní, to znamená nabídnout mu pro každý jeho task nový virtuální procesor. Takže to původně nepreemptivní jádro se vlastně stalo tímhle plně preemptivní a umožňuje to skutečně docílit velmi krátkých latencí. A původně teda na tom začali pracovat na univerzitě v Lyons, potom Timesys a Thomas Glaxner v dnešní době zastřešuje tuto komunitu Open Source Development Laboratories skupina, Open Source in Automation Development Laboratories, kde najdete i testování pro ta jednotlivá jádra. Takhle vypadá latency plot pro Raspberry Pi. Vidíte, že tady máme nějakých 200 mikrosekund. Skutečně, když si na tom Raspberry Pi teď pustím latency test, tak uvidíte, že to jádro bude schopné přibližně, asi tady dám cyklik test, no, můžu to, tam dám jenom, test, pomlčka, P99, na prioritě toho real-time tasku 99, použiju nanosleep, tasky si tam pustím třeba dva, tak se můžeme podívat a tady vidíte maximální latenci toho jednoho tasku a máme jedno jádro, takže ten druhý task musí sbírat jak ty latence toho prvního tasku, tak ještě to přepnutí z toho prvního na ten druhý. A vidíte, že jsme tady schopni se dostat k tomu, že můžeme provozovat relativně zajímavé real-timeové aplikace i na tak levném hardwareu, jako je Raspberry Pi, s tím, že Osadl dokonce nabízí i zajištění dlouhodobé kvality, kdy ty testy běží po měsíce a roky a kompletně ty ploty takhle jsou za sebou v té historii seskládané. A tenhle pohled na ty ploty, na ty informace, na ty grafy nabízí teda jenom svým platícím a akademickým členům. Takže tohle jsou ty dlouhodobé záznamy pro Raspberry Pi. Vidíte, že tady byla nějaká verze jádra, která se nepovedla, takže ta tady měla obrovské množství latencí i v těch nějakých delších časech. Ale pro to jádro, které je tam nyní, tak v podstatě po nějakých ke stovky běhů nebyl ani jeden vzorek, kdyby ta latence byla delší než třeba nějakých 250 mikrosekund. Takže z tohohle vyplývá, že můžeme použít Raspberry Pi i k nějakému řízení. A já tady mám předvedené teda řízení stejnosměrného motoru. Stejnosměrný motor přibližně při své časové konstantě někde mezi 3 až 10 milisekundami vyžaduje tu řídící smyčku někde na okolo kiloherce. A to jde celkem bezpečně tímhle s tím systémem zvládnout. Takže já když si tady teď spustím programek RPI servo a řeknu mu run speed nějakých 300, tak pokud všechno bude v pořádku, není, aha, já jsem si nenahrál, tady mi to říká, že jsem zapomněl. Je dobré i pro sebe si do zdrojových kódů psát chytrá chybová hlášení, jak vidíte, takže řeklo mi to, že jsem si zapomněl nahrát modul do jádra, který se mi stará o sběr polohy, o měření polohy, protože Raspberry Pi nemá žádný hardware, který by nám umožnil tu polohu
zjišťovat nějak na úrovni hardwareu. My skutečně musíme tu polohu zjišťovat tak, že sbíráme nějaké fázově posunuté signály, které přichází ze senzoru toho motoru a ty zpracovává ovladač pod přerušením a předává tu informaci do user spaceu. No, takže takovýmhle jednoduchým způsobem si můžeme udělat takovéto řízení motorku. Když to přeskáču, tak tohle je ten hardware, který byste potřebovali. Opravdu jenom výkonový můstek, přepínač směru, protože Raspberry Pi má dokonce jenom jeden PWM výstup, takže ten jeden výstup přepínáme na směr na jednu doleva doprava a na vstupu potřebujeme se z 5V dostat na 3,3V úrovně toho konektoru. A tímhle způsobem je možné to vytvořit i jako takovouhle ubastlenou destičku. Tady už máme řešení, které na sobě má FPGAčko, je plánované na trošku serióznější řešení do budoucna i na pokus, jestli bychom nedokázali tím Raspberry Pi uřídit třeba bezkartáčové motory a konkurovat v uvozovkách Raspberry Pi v komerčním systému od Siemense nebo od nějaké takovéhle firmy. Pochopitelně do průmyslového nasazení to není, je to k tomu, aby si to lidi a studenti mohli vyzkoušet. Jo. Zase celý ten projekt je k dispozici, tady je jakým způsobem z jádra si odevřít ten ovladač, který byl navržený a číst tu aktuální polohu. Tady je zavedení ovladače, případně můžeme ještě zvýšit priority těch vláken, která se ve fully preemptive kernelu starají o zpracování přerušení z těch jednotlivých vstupů. Ty vstupy jsou tady zdvojené, možná jste si všimli, což je taková legrácka, protože my můžeme nastavit jenom, že získáváme intera při sestupné nebo vzestupné hraně, takže tím zdvojením získáváme ty interapy ze všech těch hran a z pořadí, v jakém se ty interapy objeví, tak je možné vyhodnotit, jestli se ten motor točí dopředu nebo dozadu. No a kdyby jsme chtěli, tak můžeme potom i nad tímhle s tím základem postavit třeba kompletní rapid prototyping pomocí MATLABu Simulinku. To když tak tady ukážu v době, kdy se bude vyplňovat už anketa. Jo. Přístup k tomu vlastní periferii pro generování PWM a nastavování směru. Zase můžeme si vytáhnout GPIO takhle jednoduše z uživatelského prostoru, kdy si řekneme, že chceme k nožičce 22 přistupovat, vyexportujeme, můžeme potom nastavit, že to má být výstup a nastavovat tu hodnotu. Tohle řešení by pro tohle naše rychlé nastavování PWM nestačilo. Takže my to musíme udělat tak, že si namapujeme skutečně ty periferie, buď to by se musel napsat ovladač, nebo si můžeme namapovat periferie toho čipu přímo do uživatelského prostoru a tam do nich potom můžeme přímo zapisovat a tím docílit toho, že tam ty latence jsou minimální. V okamžiku, kdy chceme něco provozovat v real-timeu, tak je nutné, aby jsme tu aplikaci zamkli celou do paměti, aby se nemohla odswapovat, případně aby se nestránkovala. A dál musíme zařídit to, že ta vlákna, která vykonávají tu real-timeovou činnost, mají nastavenou politiku plánování FIFO a nastavit jim nějakou prioritu. Dál potom, co potřebujeme, mít precizní časování, veškeré časování řídících záležitostí by mělo být posazené proti clock monotonic, protože to jsou hodiny, u kterých je zaručené, že se vám neposunou dozadu nebo neskočí dopředu, když dojde k nové synchronizaci přes NTP, nebo když administrátor ten čas nějakým způsobem změní. Jo. No a to je, tady už máme regulátor klasický, jde napsat takhle jednoduše na pár řádkách a když to poskládáme dohromady, tak můžeme mít kompletní řídící systém. Takže já na tímhle skončím a ještě tady předvedu potom řízení toho motorku přes MATLAB Simulink, což jsou projekty pro ta podpora rapid prototyping, kterou děláme na katedře i pro
firmy, které mají zájem odexperimentovat něco s MATLABem a Simulinkem i na nějakých jiných zařízeních, než jenom teda na Linuxu, ale pro Linux jsme ten target upravili a dali k dispozici, včetně bloku pro Ken. A zase je možné, díky tomu, že správně využíváme ta primitiva v toho fully preemptive jádra, tak jsme měli i časování okolo 20 kHz, třeba na x86 z těch schémat, která běží pod MATLABem Simulinkem. Takže je možné celkem Linux použít pro seriózní nasazení v řídicích aplikacích. Asi na jiném hardwareu, než na tom Raspberry Pi. Takže děkuji za pozornost. Doufám, že to pro vás bylo zajímavé. Jestli jsou dotazy, tak asi během vybírání ankety nebo něčeho dalšího.